Vas-y. Close it. Close it. Venha! Venha!
poslední. Tady byl, že? Oje, ono, výborně. No jenom jděte. Či tady jděte jenom lehni, ať se jenom lehne v klidu. Lehni. Zvakla, fena nechtějí, ona je to chtívá, ona tě to chtívá. To znám. Výborně. To je ona, musím. Pust. Thank you.